Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem tady jenom sám, protože ještě pan nemohl. A bude to jenom takový kratoučký video z toho, jak si zaskáču jenom nějaký tričky na zemi, na koloběžce, vlastně dole v garáži. Takže tam si zaskáčem nějaký tričky a bude to jenom fakt jako kratoučký. Pokud se vám video bude líbit, tak dejte like, odběr a my jdem na to. Krátkýho. Jsem rád, že jsem dal ten bar spin vlastně až asi na třetí pokus, ale i to se počítá a bude to konec videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a já se s váma loučím. Čau.